82. Na druhou stranu, ne, 86, zůstanou 82. 81. 85. Čím to jste hnal, prosím? Děkuji. Širový slova zádový, prosím. Se přijedu, prosím. Stále bojuj. Děkuji. Rodní spolupovou na stranu, prosím. Děkuji. 30, prosím. 81. Široký slovo zároveň, prosím. A půjďte záda! 86! 82! Děkuji. Dvojitý více přezadu, prosím. 86! A pěkně to rozťání! Děkuji. Čelem v porotě, maskoskola, prosím. Zavedete se,